Ahoj Arachňáci, tady Péťa z Arachnopark Voldu. Dneska si povíme něco k tomu, proč vlastně naše videa vznikly. Jo, to video nebo ten kurz vznikl z toho důvodu, protože mi spousta lidí píše, volá, posíláme e-maily s častýma dotazama, jak začít vůbec chovem sklípkanů. Jo, to byl jeden takový hnací motor pro to, aby my jsme pro vás vytvořili kurz s názvem Jak pořídit sklípkana a nemít vystresovanou domácnost. Těch otázek je opravdu mnoho, které vy mi pokládáte. Ten kurz obsahuje 40-minutové video, kde je skloubená a daná dohromady veškerá problematika, co se týče začínajícího chovu pavoučků. Dále k tomu dostanete přiložený PDF soubor s veškerýma podkladama a pak se vám budu věnovat i já osobně. To video obsahuje veškerý začátečnický rady, tipy, triky, jak s tím chovem vůbec začít, kde si toho pavoučka pořídit, jak přesvědčit svoji rodinu o tom, že pavouk není nebezpečný tvor, jo, o tom, jak se o něj postarat, o toho pavoučka, jak s ním manipulovat, čím ho krmit, jak to všechno zvládnout. Veškeré ty věci, kterými se vám budeme snažit nebo snažíme předat, jsou naše vlastní zkušenosti a mnoholetá praxe. Jo, jsou to věci, kterými jsme za těch x let dokázali skloubit, vyřešit veškeré ty problémy, které mohou nastat. Jsou to věci, které my jsme se postupem času naučili. A my jsme se rozhodli, že vám tyto věci předáme a pomůžeme začínajícím chovatelům, protože my, když jsme začínali, tak dřív nic takového podobného nebyly. Je pravda, že vy si můžete zakoupit knížku, můžete si shlídnout na internetu různá videa, vyhledat si ty informace, ale my jsme vám to chtěli zjednodušit. A proto jsme udělali to, že jsme všechny ty začátečnické rady dali dohromady, aby vy jste nemuseli nikde nic hledat. Spuštění toho videa bude 4.8., kde vlastně dostanete veškeré ty věci. Následný dny 5. až 7.8. budou živé diskuze a vysílání, kde my si zodpovíme veškeré dotazy, které vás k tomu budou zajímat, věci, které třeba nejsou obsažené v tom videu a vy budete chtít s tím poradit, budete potřebovat s něčím pomoct, tak si o tom všem můžeme popovídat osobně. Proč si můj kurz pořídit? No právě z toho důvodu, aby vy jste mohli si toho pavoučka přinést domů a nemuseli se bát, že uděláte něco špatně, že vám to nepůjde, že budete mít s něčím nějaký problém. Veškerý základní informace jsou obsahem tohoto kurzu a tento kurz slouží pro začátečníky, pro začínající chovatele, který si nevědí s tím rady. Já osobně si myslím, že stojí za to, abyste si ten kurz pořídili. Jo, je to věc, která vám do toho začátku strašně pomůže. Jo, zodpovídám to, dá se říct, ty nejčastější otázky, které na začátek máte. A já doufám, že se při živém vysílání všichni uvidíme, že nás bude co nejvíce a že si popovídáme a určitě si řekneme věci, které vy, jakožto lajkové, na začátku nedostanete a nebudete je od nikoho je nezjistíte. Jo? Takže se na vás budu těšit a doufám, že nás bude hodně. Ahoj!